Are you scared? I can see you from behind. To je to tam na ta hudba, tady hraje takhle furt, jo? Ne, ne. Ty vole, my máme proti sobě stolkrát, takže není slyšet. Na pěn není slyšet? To co? No, pořádně není slyšet. A jde furt po mně, ty vole, i když viděl tu holku. Lama, vole, do strana. To už je naběh, co? Mě to jedno, až mě stalkují, vole, já to budu vodu, že jo? To je hrozná mapa. Já jsem se těla, jak až mi prdel změkla. Mě sere ten stalker, já nechápu, proč není slyšet. Takhle nějak mě srala ta tam filmu mě, co jsem nechala v prase. Bez hitu, jo, ještě to bylo. Co je? Tak nevím. Kámo, vidíš kolem mě taky ty drápy? Je, hele, našel jsem mám v ruce baterku, ale našel jsem krabičku, tak co si mám vzít? No, otázku je, co... Jakože ve dně je krabička? No, žlutá. Bych si vzal tu krabici radši na sabotaging. Já tě vidím. Ne, nevidíš. Před chvilkou jsem tady bouchnul ten generátor, takže... Aha, takže proto jde za mnou, super. Děkuji ti velmi, Láďo. Tady jo. Nech mě prosím! Netrefil, dobrý! Nech mě prosím po druhý! A po třetí! Trefil mě po prvý! Jdu přes! Ty vás asi vůbec ještě vás k háku. Přeskaď to! Já se nechávám hantit! Chase it like hell! Ty vole, proč nehraju toho druhého kluka? Hele. No tak jsi mě naběh, no, to jsi vole poradí teda. Vyhoď, vyhoď, vyhoď. Vyhoď, vyhoď, vyhoď. Vyhoď, vyhoď, vyhoď.
skoro. To je to taky tak. Může být vždycky nejlepší. Ty vole. Nejde, nejde, nejde. Víš, já bych počal, aby jsi slyšel. Kde ho opravuje? Kde ho opravuje? Kde ho opravuje? Kde ho bude mít asi další generátor? Takže půjde po ní. Máš zajímavý způsob hraní, jo, a tebe se znovu naučím hrát. Proč? Bylo to takový... Jako, že si popoběh a hned se zatočil. A mu utíkám podle debil. Jde po ní. No nejde, on je přímo u ní, to je debil. Zajímalo, kde je třeba poklop, kdyby jí náhodou zabil. Většinou je u silnice, na týhle mapě, nebo na silnici. No přímo tamhle, vedle tebe vlevo. Jo. Tohle do skříně nechci chytnout. Vysoko. To je nějaká nemusela být skříň. Co to bude ta? To ten. Na vody. Kde? U toho stolu. Druhýho. No. Já hančím. Vzít si to a schovej se někam. Hm? Nech jí chcípat. To bylo to mě našem dát nejvůd, to bylo to hnusný. Stačí, že mi nadávají, že kempem bylo. To je pěkně cizma. Tím přímo přední lama. A dělá opravu zahrady, pak to je sekáky. Tam kolem ní? Jo. Jo, to zkouším, to je to, že to vypává. Počkej, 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 ne, jsem na to ještě. Ale to ještě stranglovat, že? A je tam ještě u ní? Asi, možná, nevím. Jo, je, tady tam modlíte. Zůstaň tam, asi. Zatím. No počkej, si můžeš schovat vedle té dodávky, ne? Kde je ta dodávka? Neutíkej, neutíkej, neutíkej. Počkej, to není to modrý auto, ona je tamhle vzadu, dovolí. Jo, mrtvá, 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 pojď. Takže se, takže se, takže se. Aha, pěkně. Dva malé, hustě. Yeah, it's not very fun. Survival Treasures, Bangor Escape.